Dobrý den, vážení diváci a sledovatelé našeho videokanálu na stránkách K213. Zdravím vás ve čtvrtek 17. října 2019. Hlásíme se po kratší odmlce, kterou jsme zase vyplnili jinou činností, ale dnešní reportáži bychom se rádi vrátili k jednomu z případů, který jsme poměrně úspěšně popsali před více než 2 lety. A sice jednalo se o případ zde přítomného pana inženýra Karla Heverle. Ano, dobrý den. Dobrý den. A pan Heverle byl tehdy čerstvě podmínečně propuštěn z výkonu trestu, který dostal za údajný podvod, který měl spáchat tím, že měl jaksi nasimulovat činnost ve spolupráci s Katarem, která se údajně neměla konat. Měl obstarat zakázku, kterou údajně neobstaral a podle verdiktu soudu vůbec do Kataru nejezdil, žádné kontakty tam neměl a tak dále. Takže my jsme se s ním sešli po 2 letech, protože nás oslovil s tím, že by se s námi rád podělil o svoje zkušenosti se snahou o revizi případu, protože se mu samozřejmě nelíbí, že ho někdo odsoudil za něco, co se nestalo, za podvod, za situace, kdy ty kontakty probíhaly, kdy to jednání proběhlo, kdy v podstatě byli před realizací projektu a pokud někdo selhal, tak to byl ten dotyčný, který tu zakázku vysoutěžil a nebyl schopen ji zrealizovat. Takže nejprve se zeptám, pane inženýre, jaké jsou vaše zkušenosti za ty 2 roky, co uběhly od toho propuštění? Myslím, návrat do normální společnosti, tedy jestli se vám podařil, jestli pracujete tak, jako jste pracoval předtím, jestli vyděláváte tak, jako jste vydělával předtím, anebo jestli máte pocit, že se ten trest s vámi vleče dál, přestože teda jste byl odsouzen bezdůvodně. Víte, pane inženýre, já vám musím říct, že jsem se dostal prostě úplně na nejnižší spodinu naší společnosti a musím vám říct, že mám kolikrát 100 korun na jídlo na týden. A když jsem prosil a žádal, aby mě zaměstnali třeba doplňování zboží supermarketu, tak mi bylo řečeno prostě, že s mým trestním rejstříkem a s odsouzením za podvod prostě až na to zapomenu. A že se uvím daleko lepší lidi z Ukrajiny, kteří sem přijíždějí na polský vízum, kteří nemají zdravotní pojištění, nemají pracovní povolení, nemají vůbec nic, nikdo nezná jejich historii, ale bohužel vlastně mají přednost. Já jsem se dostal do situace, že jsem v podstatě navázal na vlastně ty známí, co mě zbyly, vlastně z té mý masmediální dehonestace. Jo, kteří mě podporují, ale spíš to je takovou jako občanskou výpomoc, že mě pozvou do restaurace na oběd, a nebo prostě, že vydají takovou jednodušší prací a tak dále. Děkuju. Takže to vypadá teda tak, že ten trest v podstatě trvá dál i po propuštění, je to tak? Trest trvá dál v plném rozsahu prostě, a já vám můžu říct, že některý mý spoluvězni se radši vracejí do vězení, poněvadž tuto situaci prostě vůbec neunesou. Neunesou. Co se týče příjmových poměrů, to jste říkal teda, že se to vůbec nedá srovnat s tím, co jste vydělával teda předtím. To vlastně nevydělávám nic, já jsem se dostal do důchodu. Čili sociální vyloučení, můžeme to tak nazvat? Naprosto sociální vyloučení. Já bych rád jenom připomenul, dnes už se to tak jaksi nezdůrazňuje, protože část nákladů na vzdělání si hradí ti studenti sami. Ale v předchozím režimu se velmi zdůrazňovalo, když někdo odešel na západ bez dovolení, že tedy tady vystudoval zadarmo a že by měl v republice vrátit ty náklady na to studium. A tady máme teda případ, kdy vy jste vystudoval za peníze republiky, v republice jste zůstal, jste tady nadále a ta republika odmítá využívat tu vaši kvalifikaci, je to tak? No v podstatě dá se to tak říct a já jsem byl jako podnikatel a když jsem se ptal na živnostenském úřadě, tak jako jednatel společnosti, který je odsouzený, vlastně tak má zakázáno vlastně podnikat. Takže vás nikdo nezaměstná, podnikat nemůžete. Podnikat nemůžu. To jsou teda opravdu skvělé šance, které ten stát dává propuštěným, navíc teda podmínečně propuštěným, které mimochodem propouští s tím, že se teda řádně zařadí do společnosti, že budou řádně na sebe vydělávat a tak dále. To je jedna z podmínek propuštění, že se budou slušně chovat. Takhle se stát chová teda k těm propuštěným. A rád bych zdůraznil vysokoškolákům, protože
zaměstnat vysokoškolsky vzdělaného člověka, který prošel tímto martýriem, to znamená napřed nespravedlivým odsouzením, poté výkonem trestu, je u nás prakticky nemožné a zejména teda na pozici takové, kde by to svoje vzdělání využíval. To znamená, ten stát toho člověka odepsal, znemožnil mu jakoukoliv další existenci, o existenci teda na stejné úrovni, jaká byla předtím, ani nemluvě. Tak a teď se podíváme teda na tu vaši snahu ohledně revize procesu, protože vy jste v podstatě, dá se to tak říct, že celé 2 roky, co jste na svobodě, tak se snažíte o to, aby ten proces byl zrevidován. Ano, já už jsem na svobodě 2,5 roku. 2,5 roku, no. 2,5 roku a dá se říct, vlastně každý, dá se říct, 3 měsíce, protože si nasbírám sobě dostatek energie, našetřím si finanční prostředky, prostě abych mohl prostě podat kvalifikovaný podání. Že? A ono já vás jenom přeruším, nenechte se tím vyrušovat, já bych, jak budete povídat, tak já tady budu do kamery ukazovat jenom pro ilustraci našim teda divákům obrázky z toho Kataru a připomínám, že pan inženýr Heberle byl odsouzen za podvod, kdy údajně teda v tom Kataru vůbec nebyl, nikoho tam nezná, veškeré obchodní aktivity tam údajně simuloval a fingoval, tak za téhle situace teda tohle měl ten soud jaksi odvahu napsat do rozsudku. Tady ukážu na kameru, tohle je ohrazení stavebního místa, kde ta stavba probíhala, to znamená, tam proběhly veškeré přípravné práce a stavba se teda začínala rozjíždět. Tady další obrázek pana inženýra v Kataru s jeho spolupracovníky a se spolumajitelem jeho firmy, který v podstatě tu firmu ustanovil a financoval. Ještě když jsme teda u té vaší firmy, vy jste mi zdůrazňoval, že vám bylo zabaveno auto, tady o to máme policejní protokol, a to auto patřilo teda částečně té firmě. No, samozřejmě, bylo zakoupeno na základě finančních prostředků mýho většinového majitele, bratra Emina z Kataru, a já bych chtěl posluchačům jako trošku přiblížit, co to je za člověka, že jo. V podstatě rodina, mimo jiné, v podstatě je to 7. nejbohatší feudální rodina na světě, že? A mimo jiné aktivity vlastní 30% Volkswagenu koncernu, to znamená včetně naší Škodovky. A vlastně 200 velkokapacitních Boeingů a denně organizují cesty ráno, večer prostě českých občanů do Kataru. A takže podniká na základě legitimního rozhodnutí předsednictva vlády. České vlády. Teda. České vlády. Tak. A tomuhle člověku teda zabavili auto. Je to tomu tak? Člověku tady zabavili auto. Tady zabavili auto naši policajti, jo, je to tak? A do dneška ho nevrátili. Já v podstatě nevím ani, kde to auto je, vlastně, kde se nachází. Vlastně, několikrát jsem to urgoval, vlastně, auto je ztracený, nikdo neví, kde je. Vlastně, že? Nějaká odpovědnost státu, jakože snažil jste se teda ji vyvodit, jakože třeba byste upozornil, že teda můžou platit náhrady škody, pokud to auto ztratili nebo nikdo neví. Já jsem v podstatě informoval osobně svého většinového majitele a on mi řekl, že se mu to stalo poprvé v životě, že by mu někdo takhle prostě ukradl auto. Teda, abychom to upřesnili, státní orgán, respektive státní stát, orgán, no. Stát, aby mu ukradl auto. No jo, no. Tohle je kdo, jestli se můžete zeptat? To je pan Ibrahim, je to Jordánec, a který prostě, když jsme tam byli s potenciálním dodavatelem, s odtovatelem, panem Josefem Junem, tak jsme se dohodli, že tento pán prostě bude generální subdodatel pro Josefa Juna Dřevotrans v Kataru. Aha, a Josef Jun je ten údajně poškozený, který měl zrealizovat celou tu zakázku. Přesně tak. Tak. Tady se podíváme, tady kdybyste nám zase řekl přibližně, kdo na té fotografii je. Ano, já to klidně můžete natočit do kamery. Je tam pan Kýván. Pan Kýván je osobní tajemník Šáha, a který hlásil nezávisle na mě prostě výsledky jednání, moji úspěšnost, prostě, jestliže byly nějaké nedostatky, tak hned za pochodu prostě tyto jako korigovali. Tam pan Olša Lečitel, je tam můj většinový majitel, ten je v tom bílým, a já jsem hned po jeho pravé straně. Je to první kontrakt, který se s ním podepsal o spolupráci, obchodní spolupráci ve stavebnictví a v investiční výstavbě. Tady je ten údajně poškozený. Ano, pan Josef Jun v průběhu týdenního pobytu navštívil staveniště, obchodní centra, ubytovny svých dělníků. Jedna z potenciálních subdodavitelů, těch je asi 60, jo,
Takže prostě měli jsme bohatý program. A teď mi řekněte, tyhle všechny fotografie měl soud k dispozici? Ano, soud měl všechny fotografie k dispozici. A co o nich řekl teda? Nebo dokonce, jaký mi provedl důkaz? Dokonce já bych vám chtěl jako vás doplnit. Měl i doklady výpisu živnostenského úřadu. Měl dopis mýho většinového majitele, kde mě pověřuje, že jsem výkonný ředitel a že jednám jménem královské rodiny. To všechno měl pan soudce prostě před sebou na stole. Že a za týhle důkazní situace teda zkonstatoval, že vy jste podvodník, že jste v této rodině nebyli. Tyto důkazy byly ignorovány, i když byly. Mají číslo jednací, soudce je nechal přeložit do češtiny, že? A na základě tohoto závěru vlastně došlo ten státní zástupce nejvyššího státního zastupitelství, došel k závěru, že jsem nikam necestoval, žádný aktivity se neměl a moje vztahy s královskou rodinou jsou vymyšlené. Dostaneme k tomu hlavnímu, a to je teda ta vaše snaha o revizi toho případu. Ano, ano. Vy jste se obracel na ministerstvo spravedlnosti, na několik ministrů spravedlnosti, je to tak? Ano, já bych chtěl ještě uvést ještě takovou jednu myšlenku, než se tady do toho pustíme. Já jsem měl možnost obnovu řízení. A jelikož obnova řízení je zase v Českých Budějovicích u toho samého soudce a já jsem s ním měl velice negativní zkušenosti, prostě to, co jsme říkali, tak vůbec prostě nereagoval, nevěřil nám, tak jsem zvolil jinou metodu, která mi není vlastní, a to stížností. Prostě. Stížností na ministerstvo spravedlnosti, stížnost podání, trestní podání nejvyššímu státnímu zástupci. Jak mám rozumět tomu, že jste měl možnost obnovy procesu v Budějovicích? Ne, tak právníci mě nabízeli, buď to obnova procesu, anebo trestní podání stížnosti. Obnova procesu se koná tehdy, když máte nový důkazy. A vy říkáte, že všechny tyhle ty důkazy už měly teda k dispozici. No, ty nový důkazy samozřejmě jsou. Jsou. Existují, samozřejmě. Poněž nebyly vyslechnuty svědci, svědci se hlásí, svědci chtějí podat svědeckou výpověď. Dobře. Jo. Takže vy jste radši teda šel tou cestou, že jste si stěžoval na ministerstvo spravedlnosti, protože jste neměl k tomu budějovickému soudu důvěru. Přesně tak. Dobře. Tak a teď se podíváme teda na ty stížnosti. Já to jenom přečtu ve stručnosti, co se týče těch dat. Jo? Takže 21. června 2018 jste podal stížnost panu ministru Pelikánovi. Dál 14.8.2018 panu ministrovi Kněžínkovi. To je asi to samý. Dál 2.8.2018 opět stížnost na ministerstvo spravedlnosti. To je taky 2.8. Já si doplně k tomu. 7.2.2019 ministr spravedlnosti České republiky Jan Kněžínek. Další stížnost. 26.4.2019 do vlastních rukou JUDr. Jan Kněžínek. PHD. Mimochodem to byl ještě u moci 26.4. Ano, ještě byl. Ve funkci. Já mám pocit, že on nějak v tom dubnu zrovna teda abdikoval s tím, že tam byl dočasně, že to mimochodem byl taky velice zajímavý úkaz, že on tam byl dočasně proto, aby to ministerstvo jakoby držel a drželi teda pro paní Benešovou. Jinak, pane inženýr, já bych chtěl říct, že vy držíte prostě jako krycí list vrchní, ten obsahuje 3-4 listy a k tomu je 70 příloh. A v těch 70 přílohách jsou prostě doklady. Já o těch přílohách vůbec nepochybuji, mně jde jenom o to, kolik těch stížností bylo a ze kdy, jo? Prostě tu časovou posloupnost, aby jsme se k ní dobrali. Takže tady máme další stížnost, to už je adresovaná teda paní Benešové 23.5.2019, to je z května. Tohle je předsedovi vlády, tady je paní Benešová. Paní Benešová 28.2019, podání do vlastních rukou a poslední 6.9.2019. Takže to je, jestli se nepletu, tři stížnosti paní Benešové a ano, a tady je teda 1, 2, 3, 4. Čtyři těm jejím předchůdcům, takže dohromady 7. No a ještě bych vás chtěl doplnit, pane inženýre, že pan ministr doktor Robert Pelikán jako vyvolal aktivitu zaměstnancům a pracovníkům ministerstva spravedlnosti a ozvali se mi dva odbory. No. Odbor justičního dohledu. Potom to přehodnotili a zjistili prostě, že už jako to je neúčinný, takže odbor trestního stíhání. Takže mě kontaktoval odbor trestního stíhání a v podstatě jsem vytvořil složku, která měla 100 příloh. A podrobně jsem zase vysvětlil, prostě, k čemu došlo a tak dále. Jo, a bylo mě potvrzeno, že prostě tuto složku předávají
pro podezření nebo pro porušení zákona předávají nejvyššímu státnímu zastupitelství do Brna. Ještě v prvopočátku ten dopis tady je, jsem si stěžoval na generální inspekci bezpečnostních sil a v podstatě generální inspekce bezpečnostních sil, policie, mi napsala prostě, že policie nepochybila a že ať se obrátím na státní zástupce. Já tady ocituju z jednoho z těch odpovědí, to je dopis Ministerstva spravedlnosti ze dne 9.8.2018, a v podstatě je o tom, že předávají teda věc nejvyššímu státnímu zástupci jako podnět pro porušení, pro přezkum teda, zda bude podána stížnost pro porušení zákona. A ocituji teda: k vašemu podání, které jsme dle obsahu posoudili jako podnět ke stížnosti pro porušení zákona ve vaší trestní věci projednávané u Krajského soudu v Českých Budějovicích a následně u Vrchního soudu v Praze, vám sděluji, že bylo dle paragrafu 466 trestního řádu postoupeno nejvyššímu státnímu zastupitelství v Brně k prošetření, k provedení šetření. Poté, co státní zastupitelství podnět prošetří, postoupí nám jej zpět a následně minister spravedlnosti rozhodne, zda v dané trestní věci stížnost pro porušení zákona podá, či zda váš podnět odloží. To je z 9. srpna 2018, to znamená, v srpnu to byl rok. No přesně tak, a nedostal jsem jedinou zprávu. A nedostal jste vůbec nic, jo? Víte, pane inženýre, já bych chtěl doplnit prostě tady posluchačům podle informace, jaký mám zkušenosti. Já, když jsem byl ve vazbě, já jsem si stěžoval na vrchní státní zastupitelství paní doktorce Branáčový, že? A šly celkem tři žádosti o přešetření mého případu, uvedl jsem tam důvody a když jsem byl ve vazbě, já jsem neměl možnost kopírovat, ale vlastně doložil jsem všechno, jak má být, jednací, čísla jednací a všechno. A v podstatě kuriozně vrchní státní zastupitelství poslalo moje stížnosti vlastně státní zástupkyni vlastně krajského státního zastupitelství. To je samé, která psala vám žalobu. Přesně tak. No, jo. No a víte, ono to tím nekončilo. Ono to končilo tím, že vlastně, když jsem žádal o propuštění z vazby, tak mi, a já tu odvahu vlastně toho soudce jako oceňuju, tak mi přímo napsal vlastně, že jednali formálním způsobem na základě intervence státní zástupkyně krajského státního zástupkyně v Českých Budějovicích a že jí vyhověli. Že neměli jinou možnost, než jí vyhovět. Takže vlastně za to, že jsem si stěžoval, že se chtěl objasnit okolnosti mého nelegitimního začení a souzení, prostě tak jsem byl potrestán. Jo. No to oni nemají rádi, oni tomu říkají kverulanti, jo. To, no. Jako když chytějí někoho nevinného a mu se to nelíbí, teda, že je s ním takto nakládáno, že je teda držen ve vazbě nebo ve vězení, že jsou mu kladeny za vinu evidentní nesmysly, které lze snadno vyvrátit předložením naprosto jasných důkazů, tak oni tomu říkají, že to je kverulant, protože oni, jak jsem pochopil teda z jednání soudu a to vám řekne v podstatě každý právník jako návod pro obhajobu, že máte projevit lítost a omluvit se, že jo? To je jediný, na co jsou připraveni. Jak může někdo, kdo nic neudělal, projevovat lítost, že jo? Tady si myslím, že měl projevovat lítost teda někdo úplně jiný, no. No, já ještě bych chtěl doplnit, a my jsme si o tom povídali, já jsem byl první 3 měsíce v koluzní vazbě. Já jsem v té koluzní vazbě byl sám, že jo? A můj stav byl naprosto zoufalý, já jsem zhubnul o 10 kilo, a já vám můžu říct, že chodili dozorci a přátelsky mě pozdravovali a říkali, tak inženýr, nejlepší udělaj, že si to tady uvážeš prostě a máš to za sebou, prostě zbytečně se budeš trápit. Takže vám tam dávali jako návod, jak to rychle skončit. Jak to rychle skončit, jo. A já vám můžu říct, že se mohu reálně domnívat, že po těch stížnostech prostě na státního zástupce prostě krajského státního zastupitelství v Budějovicích se mi objevovaly takové signály, prostě, že asi prostě jsem nežádoucí osoba ve věznici. Že? Takže jsem to řešil tak, že jsem nechodil sám, chodil jsem ve skupinou vězňů prostě, a já se vás taky informoval, že mám lékařské vyšetření, že v mém těle prostě je zvýšený obsah tuti a různých prostě těžkých kovů prostě, a to jsou jedovatý kovy. Že? Takže máte pocit, že vám tam někdo usiloval o život? Já to nemůžu říct, prostě, kdo, kde, kdy, jak. Prostě. A bylo mi řečeno prostě bývalými kriminalistami a vychovateli, že abych na sebe dával pozor, že jakmile umřu, prostě, tak tím končí celý případ. Prostě. No samozřejmě. No, a to samé, v podstatě mně se stalo to, že jediný svědek, který ho soud připustil, to je pan Jiří Bodlák,
vlastně se vrátil domů vlastně a byl tak zhroucený z toho, že pak náhle fyzicky zdrav, prostě náhle zemřel. V garáži si prostě přeřezal žíly karpoflexkou, že? Což je prostě tak absurdní, byl absurdní výkon, způsob že, smrti. Že? No, takže já nevěřím tomu, že si to udělal sám. Že? Dobře. Takže probrali jsme, jak jste se obracel na ministerstvo spravedlnosti. Teď teda tady má ti řekli, že to postoupí nejvyššímu státnímu zástupci a po roce vám v podstatě nepřišla odpověď, je to tak? No, po roce a dvou měsících. A pak jste se také obracel na předsedu vlády, pana Babiše. Ano. A tady vidím dva dopisy. Jeden je z 29. ledna 2019 a jeden je z 10. září 2018, to znamená tenhle je o půl roku starší. No a pan Babiš, jak jsem se díval, vám teda za něj asi někdo odpověděl, nějaký magistr Marek Macháň, a píše vám: z pověření pana premiéra vám děkuji za důvěru, se kterou jste se na něj obrátil. Ujišťuji vás, že chápu pohnutky, které vás vedly k napsání vašeho dopisu. Bohužel jsem však nucen zklamat vaše očekávání a sdělit vám, že pan premiér nedisponuje žádnými zákonnými kompetencemi, které by jej opravňovaly zasahovat do vašeho případu a žádat prostřednictvím soudu o obnovení procesu. Pan premiér je pověřen organizací činnosti vlády, řízením jejich schůzí, vystupováním jejím jménem a dalšími činnostmi, které mu byly svěřeny zákonem. Rovněž je ze své funkce nucen respektovat rozhodnutí nezávislých soudů a nezasahovat do konkrétních případů trestných činů. Tak k tomu bych se možná mohl vyjádřit rovnou hned, protože povinností vlády je, jak si spravovat zemi. Povinností předsedy vlády je zodpovídat za vládu. Justice je jedna konkrétní oblast státního aparátu. Spadá teda pod ministerstvo spravedlnosti. Minister spravedlnosti je z hnutí ANO, to znamená ze stejného hnutí jako pan premiér, minimálně 5 let, posledních 5 let. Ať už to byl minister kterýkoliv, ať už to byl Pelikán, Kněžínek, nebo ať je to teďka Benešová, všechny tam dosadil pan Babiš a nese za ně osobní přímou odpovědnost i za to, aby ta justice fungovala. A aby fungovala správně a pokud někoho odsoudí, tak aby ho odsoudila spravedlivě. Takže ten člověk, co to tady napsal, tak evidentně vůbec nechápe, co má vláda na starosti a co má za pravomoci premiér, protože premiér samozřejmě má rozsáhlé pravomoci, nemůže sice zastavit trestní stíhání, ale může si zavolat ministra spravedlnosti, jak se říká, na kobereček a probrat s ním kterýkoliv případ, zeptat se ho na jeho názor, a minister spravedlnosti různé pravomoce má. Jedna z nich je podat stížnost pro porušení zákona, o kterou tady panu inženýrovi celou tu dobu jde. Předseda vlády s tím neměl nic společného, že by, jak mu tady podsouvají, měl zasahovat do rozhodování nezávislých soudů. Ano, to nemůže a to dělat nemá. Ale zodpovídá za to, jak ty soudy fungují, kdo na nich sedí, a zodpovídá za to, co dělá minister spravedlnosti, jakou má koncepci justice. A jestliže ta justice nefunguje nebo funguje špatně, jakože to tady naprosto jasně vidíme, to není nejmenších pokyn, tak by měl přijímat opatření k tomu, aby ta justice fungovala správně a řádně. Což teda pan ministr nebo ministerský předseda evidentně nedělá, a tady dokonce teda ten jeho, jak se říká, podržtaška píše, že to ani neví, že by to měl dělat. No. Já bych vás ještě, pane, dopadil, na závěr každého podání prostě dávám na vědomí mýmu většinovýmu majiteli do Kataru, bratrovi emírovi, dávám na vědomí své kroky. Dávám mu v kopiích, mu dávám prostě své podání, a on v podstatě spozdálí sleduje prostě ten můj prostě následný souboj s větrnými mlýny. Že? A já jsem byl vybídnut prostě i ministerským předsedem z Kataru. Jsem byl vybídnutý, abych oslovil znova pana ministerského předsedu. Abych ho oslovil jako občan, jelikož je poslanec parlamentu. A dokonce prostě, když si přečetli a věděli a mají zjištíno, že je předseda korupční komise při předsednictvu vlády a tak dále, že? A místo předseda je minister spravedlnosti, že? Tak potom, když jsem mu jako osobně doručil prostě do parlamentu České republiky, tak když jsem se potom poptával telefonicky prostě na ministerstvu spravedlnosti, tak nějaký stopy prostě, snad nějaké reakce tam jsou, ale jsou takový nečitelný, vlastně nejasný, neuchopitelný. Že? Jestliže teda o tom ta rodina v Kataru, ta vládnoucí rodina emírů ví, jaký máte pocit, že to na nich zanechává dojem tady z České republiky, takováhle justice? Víte, oni jsou vlastně hluboce zklamaný. A oni v podstatě by chtěli, jako účelem naší spolupráce bylo, že vlastně jsme, nebo že jsou schopni prostě sem přidělit do České republiky obrovské investice. Že?
A já, když jsem viděl, že se jako tak nějak dotazujeme v jiných zemích a podobně, že jo, za složitějších podmínek, prostě komplikovaných podmínek, ty investice z Kataru jsou velice jednoduchý, protože A oni rychlý. rychlí, že jo. A oni v podstatě mají obrovské investice v Německu, prostě paní Angela Merkelová prostě se je přímo hýčká, že jo. Anglická královská rodina si taky prostě emíra z Kataru hýčká, prostě, že jo. A z Francie to samý, že jo. Dokonce prostě jsou většinou majitelé v Dresden Bank a tak dále, že jo. Já neznám všechny aktivity, nemůžu je znát. Že jo, takže vidíte, že letecká přeprava dvakrát denně největšími Boeingy a oni jich mají 200, že jo, Takže nebo máte pocit, že tady přicházíme o velkou šanci? je to obrovská brzda, je to obrovská brzda prostě a nevím prostě kvůli čemu to je, prostě to tak stalo. Já se vás zeptám, probíhaly tady určité diskuze a naposledy, pokud jsem si teda všiml, tak se k tomu vyjadřovala paní Jourová, když měla ten svůj screening v Evropském parlamentu. Ohledně tématu, a mimochodem to rezonovalo také v prezidentské volbě, jestli je možno si u nás objednat trestní stíhání nebo ne. Jako mně osobně ta otázka připadá směšná, protože dobře vím, že jsou tady desítky, možná stovky lidí, naprosto účelově, nespravedlivě odsouzených. Vy jste to poznal sám na sobě, ale přesto, mohl byste se teda k téhle otázce vyjádřit? Myslíte si, že je možné, aby si u nás někdo objednal trestní stíhání, nebo že se to děje? Víte, já ve svých podání, jako v občanské statečnosti, protože čekám, že prostě budou sankce proti mé osobě, že jo, tak já tam naprosto otevřeně píšu, prostě ano, já jsem prostě oběť trestního stíhání a dokonce to šlo tak daleko, že v průběhu věznění prostě by mě byl vymývaný mozek tím, že ať se zpamatuju, že jsem nikam nejezdil, že prostě to snad byl nějaký duch, prostě, který jezdil do toho Že z Kataru, vás dělali že blázna, jsem jo? nějaký klonovaný, prostě, že ať se postavím na zem, ať se zpamatuju a nabídli mě prostě jen taková perlička, že nabídli mě, ať si vystuduju lakýrníka natěrače, prostě, že jo. Takže jsem si vystudoval lakýrníka natěrače a takže jsem byl propuštěný a dali mě novou kariéru, novou identitu. Nová identita inženýra, zahraničního experta, výkonného ředitele královské rodiny z Který mají Kataru, dělat lakýrníka. prostě se stal lakýrníkem natěračem, prostě, že jo. No, ani nebudu dopočítávat, o kolik teda ten stát v tomto směru asi přišel, jo? Kolik mu může přinést běžný lakýrník a kolik mu může přinést člověk, který jedná s královskou rodinou v Kataru. Dobře. Mám tady poslední dva takové okruhy, na které bych se rád zeptal. Hnutí ANO a konkrétně Ministerstvo spravedlnosti je tímto hnutím ovládáno posledních minimálně 5 let. Máte pocit, že se ta justice nějakým způsobem začala měnit k lepšímu? Víte, já když vezmu fungování ostatních profesí, ať už jsou to třeba konkrétně, jo, Ministerstvo zahraničních věcí. Ministerstvo zahraničních věcí vysílá do zahraničí diplomaty, velvyslance, a ty mají striktně dodržovat 5 let dobu vyslání. Zcela výjimečně o půl roku navíc. Poněvadž Ministerstvo zahraničních věcí ví, že ten velvyslanec si tam naváže osobní vztahy, a pak docházelo k různým excesům. Takže já si myslím, že prostě, jestliže někdo má na doživotní mandát si říkat, co chce, má definitivu, má luxusní prostě plat prostě, že jo, a tak dále, tak slýchávám ze všech stran, prostě, že ty lidi to vytvořené prostředí, sociální zajištění, důchodové zajištění, dovolený, prostě všechno, prostě, že mají tendenci se rozhlížet a ještě prostě někde uvažovat prostě o nějakých jiných aktivitách. Bohužel je to tak. Prostě. Těch případů je spousta. A Prostě. dřív to nebylo? No, víte, ono vždycky všechno bylo dřív, jo, ale ono jde o to, jestli to překračuje Určitou únosnou míru nebo ne. Že jo. mez. No, víte, oni mě to říkali i v Libanonu, když jsem tam byl, že taky s tím mají problém prostě, a že to řešejí, ale že i u nich je to prostě existuje. Že jo. Nevím, jestli to je v Kataru, prostě nemám s tím zkušenosti, ale prostě ty zkušenosti z Libanonu prostě mám. Já mám ten pocit, co se týče teda justice, stejný, že ona ta justice samozřejmě nebyla v pořádku ani předtím, ale co se týče teda těch posledních 5 let, takže se výrazně zhoršila. Výrazně se zhoršilo Ministerstvo spravedlnosti, to je jeho personální obsazení a samozřejmě je to vidět potom i na činnosti celé té justice a zejména na obsazování klíčových rolí v té justici. No, To bohužel. já bych vám chtěl říct, pane inženýre, že
Váš pořad byl vysoce úspěšný, máme To nás těší, to nás 74 tisíc shlédnutí. zhlédnutí a v podstatě je výhoda, že to je v anglické verzi, takže si to lidi čtou vlastně i v zahraničí. Tak Že? to A nás těší. Jestliže vlastně někde v Českých Budějovicích vlastně ignorují vlastně mezinárodně uznávané osoby, vlastně zákonodárce, vlastně, tak to svědčí o něčem jiném. A já si myslím, vlastně, že to je pouze na těch jedincích. Že existují jedinci, kteří kazají dobrou práci těch ostatních poctivých vlastně soudců. A já si myslím, že teďka sleduju aktivity paní ministryně spravedlnosti prostě a v podstatě dá se říct, že jí v tom i podporu, že to je prostě ten její nástup prostě a ty její aktivity, to je v pořádku prostě. Dobře. Poslední věc, měl byste nějaký doporučení pro justici jako celek v současnosti? Co byste jí navrhnul? Jak by se měla změnit nebo transformovat? Jestli teda vůbec? Víte, já jsem se už vlastně tomu zmínil, jestliže si stěžujete na výkon nějakého právníka, soudce nebo státního zástupce a oni to posílají vlastně přímo jemu k vyřízení, tak se pak nedivím, když je nejvyšší státní zástupce řekne, já tady mám 300 nebo 500 podání stížností a oni jsou všechny vyřízený, že jo? No, no, to je úplně prostě, já u něj nemám vyřízených třeba 8 stížností a nevím prostě, jak to počítá, že jo? A když ministerstvo spravedlnosti taky prostě říká, ano, my tady máme žádosti, stížnosti od našich občanů a my máme taky skoro všechny vyřízený, tak jestli to vyřízují tímto způsobem, prostě, tak to je velice snadný, napsat dopis, odeslat během 5 minut. Namnožený dopis, v podstatě vaše stížnost byla posouzena, shledána nedůvodnou a spohem. Jasný. Dobře, tak jo, takže pane inženýre, já vám popřeju, ať se vám daří lépe, ať se v té společnosti pokud možno uplatníte na úrovni, která vám přísluší a kterou si myslím, že zasluhujete a kterou jste teda dělal předtím, než se na vás ta justice tak tímto způsobem vrhla. A budu vám samozřejmě držet palce a budeme ten váš případ sledovat i nadále. A jinak vám děkuji za rozhovor. Já vám také děkuji, pane inženýre. Naschledanou. A našim divákům děkujeme také a přihlásíme se někdy v příštím pořadu s podobným tématem. Naschledanou.